Sportu zdar a hokejbalu zvlášť. Já se jmenuji Filip Lang a vítám vás v našem studiu Branka, které bylo postavené v mé vymyšlené zemi Taula. Před malou chvílí nám skončil zajímavý zápas mezi HBC Plzeň a HBC Vsetín, které skončilo poměrem 12-4 pro domácí, tedy HBC Plzeň. A my už máme na místě připraveného našeho reportéra Jaroslava Poura, který by měl mít připraven bezprostřední rozhovor s nejlepším hráčem utkání, který trefil svůj první hat-trick v kariéře, a to s kapitánem domácího týmu HBC Plzeň Filipem Langem. Dnešní zápas, první třetina, tempo už se podobalo hodně play-off, byl to velmi kvalitní soupeř. Měli tam spoustu kvalitních hráčů, respektive jenom jednoho. Kapitán to byl, no. V podstatě to byl jediný, který jsme si měli pohlídat, a jinak jsme v podstatě s nimi neměli sebe menší problém, střílelo nám to skoro z každý stříly jsme dávali gól. A myslím, že to štěstíčko nám přálo, tady domácí publikum bylo výborný a myslím si, že jsme do toho šli tím srdíčkem. A máme to, co spoustu manšaftů chybí, máme toho týmového ducha a to první srdíčko a jsme prostě tým, a když si řekneme, že budeme hrát dobře, tak hrajeme dobře. Se nestával hat-trick, je to pravda? No, je to pravda, ale opět musím podotknout, že to nebyla jen moje práce a že vlastně ten první gól byl víceméně šťastný, druhý gól byl opět rotaci, což máme nacvičený, děláme to dlouho a myslím si, že to byla taková jistotka. Co vám říkáte na spoluhráče Marka Švarta? Jo, je dobře, že se prosadil, že na playoff ho určitě budeme potřebovat, takže jsme ho zkoušeli, taky u nás nabere nějaké ty zkušenosti a myslím, že se docela chytnul, střelil první branku, což nás docela nakoplo a myslím, že jsme to zvládli. Ano, a to byly bezprostřední dojmy nejlepšího hráče zápasu Filipa Langa. Loučíme se s vámi pro televizi Lumix, Filip Lang. Nashledanou.